Ahoj všem, já vás zdravím poprvé v novém roce, v roce 2021. Sice trošku se zpožděním, to je pravda, ale na druhou stranu lepší je pozdě než vůbec, že jo. Nový rok je vždycky časem bilancování, ohlídnutí se zpět a vlastně zhodnocení, jaký ten poslední rok byl, ten předchozí rok byl, jak se povedl, jak se nepovedl. Což je v tomhle případě jak trošku ošemetný, protože všichni moc dobře víme, že ten rok 2020 se jako úplně nepovedl. To si řekněme na rovinu, že nebudeme si nic nalhávat. Jasně, na jednu stranu tady můžeme brečet a lamentovat nad tím, jak to stálo s prominutím za hovno. Na druhou stranu můžeme být objektivní a říci, že ano, sice na jedné straně, co se týče toho biznisu, obchodu, se to fakt jako nepovedlo ten loňský rok, ale zase na té druhé straně vah, vlastně jak to vyvážení, to je spousta věcí, na které jsme konečně měli čas, který jsme se konečně mohli věnovat, který jsme roky odkládali. Takže sice ten biznis jako to šlo dolů, to bylo fakt jako špatný, ale na druhou stranu zase na té druhé misce vah, tam jsou věci jako nějaký práce doma, práce na zahradě, práce na chalupě, úklid, budování nového ateliéru například, že jo, kterým právě sedíme. Což jsou tohle všechno věci, kterým jsem se mohl vlastně díky, i když to zní blbě, tak díky tomu koronáči v loňském roce věnovat naplno a současně jsou to věci, které jsem už léta odkládal a pravděpodobně bych je odkládal dál. Ta pozitivní stránka té celé jako blbý situace, co tady nastala v loni, je v tom, že jsme toho zase z té jiné stránky spoustu dokázali dotáhnout. A myslím si, že vy jste na tom jako velice podobně. Zároveň ale, když si to tak vezmu kolem a kolem, tak ono zase jako ten rok 2020 až tak úplně tragický nebyl, protože i přesto, že bylo všechno tak nějak jako pozastavený, zbržděný, zmrazený, tak i tak prostě já jsem víceméně tak nějak tvořil, pracoval, fotil, natáčel. Samozřejmě v mnohem menší míře než prostě normálně. Ale byly tam nějaký portrétní focení, měl jsem tam poměrně hodně produktovek, měl jsem tam nějaký interiéry, nějakou architekturu. Z toho natáčení dělali jsme opět pár videí s Vláďou Pučíkem na jeho nebo pro jeho značku fotografických filtrů VF Foto. Dělali jsme nějaký videa z grafí.cz. Začali jsme točit videa pro Heidelberg.cz. Udělal jsem pár videí pro nějaké stavební firmy. Takže jako ono to nebylo úplně marný a prostě nějaký výstupy jsou. Ale do skeců, pojďme se na to podívat. Kolonia Press je firma, která je na trhu přes 20 let, sídlíme v České republice, v Kolíně. Máme přes 130 zaměstnanců, exportujeme do 11 zemí světa a náš obrat už narostl na 16 milionů euro. Vítejte v PB Tisku. Naše společnost byla založena před více než 30 lety rodinou Baštářů. Během těchto 30 let jsme se stali významným hráčem na polografickém trhu a naší hlavní náplní je výroba knih. V současnosti má naše společnost 190 zaměstnanců a náš roční obrat činí téměř 300 milionů korun. Thank you.
Dobrý den, vítejte u dalšího videa z cyklu Zajímavé polygrafické produkty. Ale ještě mě tak zajímalo, když ten produkt, jak má před sebou, který ještě další vlastnosti ten produkt má, to znamená, když se ho budu chtít objednat, co mě ještě čeká zajímavého. Je to ten nejjednodušší produkt, který polygrafii známe. Je to knižní vazba V1, ale tak trochu jinak. Dnes je s náma ve studiu Tomáš Hladík. Dobrý den. Je z portálu prezentační desky CZ a objasní nám, co je to konferenční set. Ahoj všem, já vás všechny vítám u nového videa ze série videí, kde se věnujeme produktům kvalitní české značky VF Foto. Zdravím všechny, já vás vítám u dalšího videa, v kterém si podrobněji představujeme fotografické filtry, kvalitní fotografické filtry české značky VF Foto. Kruhový filtr VF Foto Night Sky. Takže to by bylo, řekněme, takový shrnutí nebo takový můj osobní pracovní sestřih nebo showreel, jak je teďka moderní říkat, roku 2020. Říká, buďme rádi za ty dary. Přeju vám všem krásnej, úspěšnej a hlavně zdravej rok 2021. Ať se vám daří po všech směrech a hlavně ať jste zdraví, protože to je to, o co teďka jde především. Mějte se parádně, buďte úspěšní a hlavně buďte zdraví. Čau.